lidmi obývaných krajů, byl jsem mnohem posloucenější než trosečník na moru uprostřed oceánu. Jména jí dá jen číslo. Nazve ji třeba asteroid 325. Mám vážné důvody se domnívat, že Malý princ přišel z asteroidu B612. Všechny tyhle podrobnosti o asteroidech vám děti vykládá kvůli dospělým. Dospělí ti mají čísla rádi. Když jim například vyprávíte o svém novém příteli, nikdy se nezajímají o zásadní věci. Jaký má hlas? Jak se jmenuje? O čem si nejraději povídá? No, už nám ta role určitě sedla za tu dobu. Zvlášť, když člověk má hrát kluka, tak se potřebuje na to nějakou chvíli zvykat. Je to úplně jiná hra dneska, je to věc, kterou si můžeme užívat. To je velký rozdíl. Na začátku jsme hodně prožívali všechny scény a hodně jsme se vyčerpávali a teď už tak jako s tou energií toho publika můžeme pracovat a je to nový představení vlastně každou druhou reprízu. Od té doby, co jsme hráli první představení a premiéru Semaforu, tak se hodně ty role vyhrály. Od té doby, co jsme začali s Malým princem, tak jsme taky pokročili i v tom umění práce s dětmi, protože hrajeme na menší i větší publikum. Až se podíváte na nebe a položíte si otázku, už je beránek květinu nebo ne, málo kdo z dospělých někdy pochopí, jak moc je tohle důležité.